Rádio Impuls. Kauza dne. Příjemný podvečer. Hostem dnešní kauzy dne je člověk, kterého život přímo ovlivnil atentát na říšského protektora Heidricha, pan Vratislav Eber. Příjemný podvečer. Přeju taky, já jsem to já. Pane Eber, nebýt zmíněného atentátu, tak vy byste se vlastně jmenoval úplně jinak, neboť vy jste synem sestry jednoho ze čtyř parašutistů, kteří připravili atentát na říšského protektora, a sice Josefa Valčíka. Vaše maminka v té době čekala vás. Ano, to byl její bratr, ten Valčík. Ano, Valčík byl vlastně v to. Co se vlastně s ní dělo, když nastala nacistická razie? No, maminka, tatínek, všichni vlastně tam rodnou chalupu měli ve Smolině, to je u Valašských Klobůk, že jo? A, no a tam žili poklidně až do toho nešťastného atentátu na Heidricha. Pak je všechny zavřeli. Pak je všechny sebrali, dokonce na poli. Maminka byla zrovna těhotná, očekávala dítě, vás. To jsem já, ano, ano, tak to jsem ještě nemluvil. No a jí odvezli přímo na Pankrác, to bylo v říjnu. A celou tu další rodinu do Mauthausenu, jestli se nepletu. Tak. A já potom, ano, a já jsem se tam, no tak v říjnu, to bylo už pak červenec, ale v říjnu nechali maminku na Pankráci a tam jsem se narodil údajně 20. října a také jsem jeden z mála, který má na rodném listě napsáno narozen asi 20.10.42, to přesně neví. A maminku tam nechali ještě asi 4 měsíce a v lednu ji pak odvezli do Mauthausenu, kde skončila život. Aha, takže 4 měsíce ještě se vám věnovala, vás ve vězení, vás kojila, nebo by nebyli jste spolu? Víte, to je zajímavá otázka, co pokládáte, to ani ne každý se zeptal, ale mohu říct, že by mě strašně zajímalo ten její duševní pochod, to, co všechno si myslela, až to muselo být opravdu hrozně a utrpení, pak stejně věděla, že na tu smrt jde. Zatímco tatínek, který byl taky zatčen, že jo, ale hned 4 dny po mém narození ho odvezli do Mauthausenu a tam mezi dalšími a dalšími byl popraven. Mm-hmm. Vy teď byl jste se podívat na své rodiče? Nebo jak to bylo? No, v Mauthausenu jsem byl před několika lety, vím, samozřejmě tak, protože je takové vlastně pohřebiště, až to byl všechny spálení, že jo. A teď zrovna skoro koži jsem byl ve Smolině, to byl právě, kde byl rodný dům mých rodičů, to je všecko už také jinak, dělali tam velkou takovou slávu a připomenutí té akce celé, tak to jsem byl rád, že jsem tam mohl být, byl jsem pozván a tak. Co se dělo pak s vámi, pane Eber? Vy jste potom kde byl? Když maminku popravili, vy jste byl na Pankráci, tak kam vás dali? Po narození ani blesk to nebude vědět, to neví nikdo. Tam jsou prostě dohady, oni mě pak převezli, to je pravda, do Krče, v Praze, v Krči, to patřilo ještě gestapu, ta budova, a tam byly vlastně svezeny všechny děti popravených rodičů, sirotci a tak dále, s tím, že tam, že budou pak jako děti daný do Německa na převýchovu. A slyšel jsem, není to zaručený, že Goebbels se u velkého vůdce Hitlera přimlouval, aby všechny tyto děti, které jsou tam, aby byly rovnou popraveny, protože až by povyrostly, tak by se staly krutými nepřáteli Německé říše, protože by to vzali všechno jinak. To se rozhodovalo, no naštěstí pak přišel rok 45 a tak dále, tak všechno se změnilo. A vy jste se dostal do náhradní rodiny. Ano, tam potom, když... To jsou Ebrovi, jo? Ano, tak bezdětní manželé, oba chemici, vědci bych řekl, otec se znal i s Hejrovským, inženýr Hejrovský navštívil i doma, byla jsme bydleli na Hanspaulce v Dejvicích, tak tam i bylo posezení s ním, já bych do toho nemohl zasovat, až větší blbec na chemii, než jsem já, už neexistuje. Takže jako dítě mě si vlastně ve 4 letech převzali do těch Dejvic a tam jsem vyrůstal a byl. Posloucháte kauzu dne s Vratislavem Ebrem, jehož strýc Josef Valčík byl jedním ze 4 výsadkářů, kteří uskutečnili atentát na Heidricha. Vy jste měl ještě sourozence, co se stalo s nimi? 3, ne, pokud vím. Ano, sestra, 2 bratři, Marta, která byla zdravotní sestra, tak opravdu těžce pak nemocná, před několika lety zemřela. A můj bratr Mirek, o pár let starší než já, v závodě střílel. On byl snad 2. nebo 3. nejlepší střelec po Kurkovi, dobře známý u nás sportové střelec. No a ten přišel jednoho dne domů, udělal se mu špatně a odešel na věčnost. To byla velká rána, nečekali jsme v loni na podzim. A ten druhý, to je Standa,
kterého vychovávala babička, to byla maminka našeho táty, to ještě byla chválená, ale tam zůstal na venkově a tam vlastně vyrůstal a je v Semilech. A ale vy jste o sobě nevěděli, ne, ze začátku? Ne, až do mých 15 let, protože tam jsem dělal zkoušky, no, dělal zkoušky na AMU, chtěl jsem dělat zkoušky na AMU, šel jsem tam jako na koštaplérský, tak to zkusím, uvidím. Ale oni chtěli velký životopis. A to bylo poprvé, kdy teda maminka pak si ke mně sedla a řekla, hele, chceš jít na AMU, oni chtějí podrobný životopis, tak ti povím. My jsme to dřív neřekli. No a neřekli mě to, protože měli strach mý rodiče, ti noví. Já, oni vám vlastně neřekli, že to nejsou ne, vaši rodiče. Oni prostě měli strach, že bych se odcizil, což byl nesmysl, protože mý původní rodiče při úctě k ním, když jsem vůbec nemohl ani poznat, nic mě to neřeklo. A tady ty rodiče, kteří se mě ujali, tak všecko dobrý. Takže tím jsem se dozvěděl celý životopis, tím mě pak řekli i sourozence a začali potom přes sociální pracovnici pátrat, ještě pak zjišťovat, pátrat a tak dále. Kdy jste se vlastně viděli poprvé? A viděli jste se se všemi čtyřmi? Samozřejmě. Aha. A to vám povím. Zrovna... A oni kde skončili? Oni byli v Čechách, nebo v Československu, nebo v zahraničí? Pardon, rodiče? Ne, ty sourozenci. Sourozenci byli všichni teda v Čechách. Uh-huh. Ano, jeden bydlel ještě chvíli ve Stříbře, prostě v Čechách. A ten Standa a já, oba ještě jsme pamětníci, kteří žijeme. Standa v Semilech, já v Praze. A s těmi sourozenci jsem se sešel, to vám povím. 65. rok to byl. Mm-hmm. To jsem už nastupoval do knihkupectví v Praze na Příkopech a tam právě jsme se sešli poprvé. Ano. Vraťme se ještě k tomu atentátu. Někteří tvrdí, že ten atentát byla vlastně zbytečná akce, že vlastně díky které zahynulo pak následně mnoho nevinných lidí v Lidicích a v Ležákách. Jiní to zase pokládají za jeden z největších hrdinských projevů vlastenectví. Jaký je váš názor na tuto etapu? Tak to je. Víte, povál se každý generálem. Já jsem četl autentický velký článek Jaroslava Seiferta v novinách, který odsoudil těžce celou tu ten atentát, že to byly zmařené životy, že stejně nikdo pak nepomohl a tak dále. K němu se přikláněli další a další. Bylo to hodně lidí, kteří to posoudili a odsoudili. A zase ještě daleko víc lidí potom, kteří naopak prostě souhlasili s tím atentátem a to, co se prožilo, to už je na veliké knihy. A vy se přikláníte k tomu druhému vlastně, že to bylo hrdinský skutek? No to určitě. To bylo, ať všichni věděli vlastně, kam jdou a že jdou na smrt. Další takový jako moment je, že vlastně v tom filmu Atentátu na Heydricha je váš strýc Valčík vyobrazen jako ten, kdo zrcátkem ukázal tomu Gabčíkovi a Kubišovi, že Heydrich už se blíží. Někteří historici to zase spochybňují. Jaký na to je váš názor? Tuším, že to byl i náš astrofyzik Jiří Grigar, mám nevím, že to byl on. Někdo mě právě říkal, že to je nesmysl s tím zrcátkem, že v té době bylo v tu chvíli bylo podmračeno a že slunce žádné nebylo. Já bych to neřešil. Prostě byla ta snaha i signalizovat dát a prostě udělali veliký kus teda práce. No. Takže vlastně, když tak bilancujete svůj život, tak jak se na to všechno díváte, na celou tuto akci? Je to prostě opravdu hodně pestrý osud. Nestavím na tom svůj život, to bych hlavně říkám, nejsem žádný hrdina, to je náhoda, že takhle jsem se k tomu dostal, bylo to všechno nepříjemné, ale i nějaké knihy o tom, dělal jsem o tom i knihu ještě s Marií Formáčkovou, která si přála zmapovat to, tak vyšla knížka Narozen na popravišti a ne od Heydricha ke knihám, tam jsem hlavně už pak věnoval velkou kapitolu Arbesovou knihu ve svých, které jsem vedl léta na Smíchově. No a pak jsem ještě v jedné knize také na co se ptáte, něco z toho jsem odpovídal a v knize, která se jmenovala prapodivně Čas ani prd nezastavíš, Vladimír Lenčín mi to ilustroval, tak to jsou dvě takové knihy dokumentující celou tu situaci a život je dál. Tak to byla dnešní kauza dne s Vratislavem Ebrem, kterého život poznamenal atentát na Heydricha. Já děkuji, že jste nám poskytl tento rozhovor a naschledanou. Naschledanou, rád jsem vás viděl.